A víte co? Začneme pohádkou. Tou mojí sobotní, o kterou se s vámi chci podělit. Samozřejmě exkluzivně v prásku. Tam za tou stěnou bylo to, na co se každá nevěsta těší, svatební šaty. Svatební šaty, prstínky, tam se odehrávalo, to bylo zákulisí, tam se skoro nikdo... A teď rovnou skočíme do žebříčku největších hářů českého showbiznesu. Tak kdo pak se nám tu umístil na páté příčce? A přímo před státní operou je teď naše reportérka Veronika Petruchová. Veroniko, mohou se na ples ještě zájemci dostat? Ani dnes chybí soutěž. Hned čtyři z vás získají dárkový balíček produktů od drogerie parfumerie Rosman v hodnotě 1000 korun. Každý výherce navíc obdrží dárkovou kartu drogerie parfumerie Rosman v hodnotě 500 korun. Stačí, když během vysílání správně odpovíte na soutěžní otázku, jakou postavu hraje Václav Svoboda v seriálu Ulice. Pište na soutěž.prásk Prásky zpátky a my popojedeme v našem žebříčku největších hářů. Máme tu pána, který neustále něco tutlal a tutlal, no a těžko se pak z toho vymotával. Tak koho pak máme na čtvrtém místě? Každého sem tam potrápí nějaké to kilo navíc. Někdy už nejde ale o krásnou postavu, ale také o zdraví. Své o tom ví i vám jistě dobře známý herec, který se rozhodl svou váhu 124 kg stáhnout pod metrák. A jak vypadal jeho start? Háce nemá. To nám vtloukali do hlavy už od útlého dětství. A když pak nějaká lež vyjde na povrch, je z toho společenské fopa, zvlášť když jde o naše celebrity. Podívejte se tedy, kdo se díky lhaní vyšplhal na třetím. Pravidelně pro vás sledujeme zdravotní stav Karla Gota a ani dnes neuděláme výjimku. Je to rubrika Vizita u Karla. Posuneme se v žebříčku našich slavných Pinokiu. Kdo pak další zavařil hlavy novinářů i fanoušků, nejspíš vás překvapí, že na stříbrném místě není muž, ale tentokrát žena. Tuhle sezónu jsme si zimy opravdu moc neužili, tak co kdybychom se začali hned těšit už na léto. My vám teď exkluzivně a jako první ukážeme, jakými bykinami se budou pišnit v krásky na plážích. No tak na to jsem sama zvěděl. Na prvním místě máme páreček, který si pěkně vystřelil nejen z novinářů, ale také z fanoušků. No a výsledek? Naštvaní byli snad úplně všichni. Moderátorka SA a vydrželo to tři měsíce a dokonce pan Železný si tenkrát jako ředitel televize myslel, že jsme dvě. A přesvědčoval, volejte řediteli, přesvědčoval diváky o tom, že jsme dvě, protože nás viděl. Já se mu doteď tako za to zase omlouvám, jo. Ale pak to, pak, pak to prasklo, bylo to teda, to, to, to byla lež. Ano, byla to lež jako věž. Jsme na konci a budeme opět odměňovat. Václav Svoboda hraje Lumíra. Dnešní výherce dárkové karty a dárkového balíčku drogerie parfumerie Rosmana najdete na webu prask.tv. Buďte s námi i ve spojení na Facebooku a napište nám, koho byste rádi vyspovídali příště. Těšíme se na vás zase za týden. Na viděnou.